Tajemství manželství. Proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. Toto tajemství je veliké, vztahuji je však na Krista a na církev. List Efeským, 5. kapitola, 31. až 32. verš. Zde v Efeským 5.31 Pavel cituje slova z Genesis 2.24, která pronesl Mojžíš a Ježíš říkal, že skrze Mojžíše mluvil Bůh. Matouš 19.5. Proto muž opustí svého otce i svou matku a přilne ke své ženě a budou jedno tělo. Pavel píše, že toto boží slovo, vyřčené před pádem do hříchu, poukazuje na Krista a církev a tudíž obsahuje veliké tajemství. Vyplývá z toho, že když Bůh tvořil muže a ženu a ustanovil manželský svazek, nehodil si kostkou či mincí ani nelosoval, aby zjistil, jak by se k sobě měli chovat. Po dobu manželství vytvářel velmi cílevědomě, podle vztahu mezi svým synem a církví, který plánoval od věčnosti. Manželství je tedy tajemství. Obsahuje a skrývá mnohem větší význam, než vidíme zvenčí. Bůh stvořil člověka jako muže a ženu a ustanovil manželství, aby se na manželském svazku ukázala podoba věčného smluvního vztahu mezi Kristem a jeho církví. Pavel z tohoto tajemství vyvozuje, že role muže a ženy v manželství nejsou určeny libovolně, nýbrž vycházejí ze specifických rolí Krista a jeho církve. Je třeba, aby se ti z nás, kdo žijí v manželství, znovu a znovu zamýšleli nad tím, jak je tajemné a úžasné, že nám Bůh v manželství uděluje výsadu stělesňovat ohromující božské skutečnosti, které jsou nekonečně větší a významnější než my. Toto tajemství Krista a církve tvoří základ vzorce lásky, který Pavel popisuje pro manželství. Nestačí prohlásit, že každý z manželských partnerů by měl hledat svou vlastní radost v radosti toho druhého. To je pravda, ale nestačí to. Je také důležité říct, že by manželé měli vědomě kopírovat vztah, který Bůh zamýšlel pro Krista a církev. To znamená, že by se oba měli snažit žít podle specifického modelu božího, čistého a radostného plánu pro Krista a církev. Doufám, že ať už jste svobodní nebo žijete v manželství, staří či mladí, vezmete to vážně. Závisí na tom zjevení toho, jak Kristus a jeho církev dodržují smlouvu.